Máte rádi koně? Nebo hanácké lidové tradice? To by se vám mohlo líbit bydlení v obci Doloplazy. Pojďte se se mnou podívat na řadový rodinný dům, který čeká na svého nového majitele. Dům s dispozicí 4+1 nabízí možnost okamžitého bydlení v přízemí, i patře, s možností rozšíření do půdního prostoru, garážování auta a také možnost odpočinku i jiného vyžití na přilehlé zahradě. Zkrátka dobré místo k životu, 15 minut autem od Olomouce, Přerova nebo Lipníka nad Bečvou. Chcete vědět víc? Zavolejte mi, domluvíme si termín prohlídky.